to svět. Když na tebe pomínám, tak se ruku nepřínám. Tady. David se dneska koupal, takže ani nesmrdí, takže tady volno. Takže my jsme kapela Zemědělský družstvo z Kratanoch. My tady jenom vyřešíme asi, pár takových technických. Asi nás tady někdo nezná, možná tak tři lidi. A klidně opravdu můžete jít tady sem blíž. Tady jako tyto dva chlapci, sympatičtí, ahoj. Už to máš, Lukáši? Aspoň pět. To je tolik. Pět lidí ze stanu, a kde jsem? Bude dárek, zase bude dárek. Pojďte si jenom pro dárek. Každýmu, kdo přijde, koupíme magistra. Ale nemyslím to vážně. Takže další písnička bude od našeho kytaristy a je tak trošku nudná. Takže svět bez radosti. Yeah.
Já, co, Petr, já, co.